Na zdar, Míro, čau. Čau. Hele, volá na centrál. Jasný. Potřebuješ někam hodit, jo? Odvezeš mě prosím tě na Chodov do centra pohybové medicíny. Není problém, není problém, jo. Ty tam byl nový kolena nebo co? Kyčle. Všechno noc. Jdem na to. Kdyby náhodou nikdo netušil, kdo je naším dnešním hostem, Škoda olympijských jízdách, tak je to severský kombinář, združenář. Lidi to neumí vysvětlovat, hned se na to zeptáme, je to Míra Dvořák. Míro, čau. Ahoj. Jak se vám říká? Správně. Správně kombináci. Kombináci. Kombináci, no. Vy děláte dvě různé disciplíny a dostanete nakonec jenom jednu medaili. Je to jako přesný. Normální? Takový zimní desetibojaři, no. Akorát, že děláme jenom dvě. No ne, ale počkej, jenom dvě. Ale ty disciplíny jsou si tak vzdálený, že si snad vzdálenější být nemůžu. Míro, mám pro tebe kvíz. Povídej. Tady na cestě. Posloucháš rád muziku? Jo. Tak já ti žádnou nepustím. A posloucháš rád úryvky z českých filmů? Ne. My jsme tady vybrali takovou jako klasiku, jako opravdu klasiku. Jmenuji se Igor Hnízdo. Obecná škola? Obecná škola, máš jeden bod. Opravdu. Výborně, to si nezaváhal. Chči je. Samotáři. Chalupáři. Ne. Je tam něco se samotou. Zkus to. Na samotě u lesa. To je ono. Furt králíka. Každý den máme králíka. A je pinga to už nežere. Vy pinga, že už taky nechceš králíka. Já ti dám pingu, to budeš koukat. A zvedni to hýma. Tak. Jo. Slunce, seno. Jahody. Pane Prďka, vydržte u aparátu. Moment, přepojím. Ano. Vydrž, Prďka, vydrž. Hodněkrát jsem to slyšel. Tak počkej, já ti malinko poradím, je to z tvého prostředí. Nikdo tam na lyžích neskákal, ale jezdili tam na lyžích. Jezdili jak na sjezdových, tak na běžkových. A byli tam někdo. Vicky stopa Vicky, jo. To je ono, už se tě vybavuje, už to naskakuje, jedeme. Hova, děravá. Byly tam nějaký květinky a byly tam jako nějaký takový frajeři. Akorát, že se to řekne. Sněženky a machři. To je ono. Výborně, takže ale jedeme až do centra. Bez nápovědy bych byl asi mimo. Dobře, Míro, ještě jednou děkujeme za návštěvu, děkujeme za tvůj čas, za to, že jsi nás zasvětil do severské kombinace. Za málo. Tady už seš ve svém novém domově pro dalších pár hodin. My ti přejeme opravdu všechno nejlepší, jim to dobré, ať to dobře dopadne. Pozdravuji pana profesora a zas někdy ahoj a držíme palce. Moc krát děkuju. Čau. Měj se, ahoj.